Takže zdravím. Tak jak jsme řekli, tak jsme udělali. Synchronizuju. Takže vážený, ten jsem vám představil ten aparát, jak mi to tady funguje. Jeden equalizer, druhý, teď to mám všechno vypnutý. Teď mám vypnutý i ten radar, tu emulaci kabinetu. Takže jak to zní bez té emulace? Teď zapnu, to byl ten lampový, teď zapnu ten banger. Jo, jučí. Teď zapnu ten lampáč. Je čistý. To je elektronka, která si umí poradit s těma snímačema, jo. Takže má nekonečný stupní odpor. Takže mám to vykroucený, mám tam overdrive úplně. Že můžu hrát legato a jak je patrný. A pokud já chci na tranzistorovém opravdu hrát legato, tady jsou ještě na tom filtry udělaný. To syčí, hučí, už tam proniká zem. To je proto, že ten tranzistor má omezený stupní odpor a víc, protože má větší zesílení jak ta lampa. Lampa má kolem 80, 100, 100 zesílení, to znamená nějakých 40, 45 dB, když to integrovaný obvod má zesílení až 1000 dB. To znamená 1000x 80 dB, teda 1000x zesílení, to z 1 mV dokáže zesílit až na 1 V. Lampa to neumí, proto se tam dává víc lamp, jo. Proto nakmitává víc toho šumu a z té rozvodní sítě. To je z toho behengru, jo. Teď zase zapnu tu lampu. Teď zapnu ten radar, mám tam svůj nastavený preset, jo. Protože mě ty tovární moc nevyhovujou, ale to je spíš takový hodně nařezaný do metálu. Mně to připadá, kdyby tam ten žádný kabinet nebyl, jenom tam fungoval nějaký ekvalizér. Takže já to zapnu. Zapnu zase ten behanger teď. To se hučí, jo. To je přes ten radar, přes tu simulaci toho kabinetu, jo. Teď zapnu zase ten lampáč, čistá mi tam jde. Jo, no, tu čistou kytaru to docela jde, jo, i když vypnu ten radar. Takže ono i na ten, protože mám odposlechy, je to do reproduktoru, takže ono to zní celkem dobře, jo. Ale jakmile se to začne boostrovat, teď tam zapnu ten behanger. Jo, mám tam ten bypass. Teď nemám žádnou emulaci kabinetu. Teď ji znovu zapnu. Furt to hučí ten Behringer, jo, ta simulace aparátu. Zapnu ten lampáč. Jo,
Takže já tam nechám teď zapnu tady ten lampáč, teď vypnu tu emulaci tady toho radara. A je to takový tou linkou. Tak, teď jsme tady si něco řekli o tom nastavení, jak to tady mám připravený, tak já to teď pozapínám. Jo, a teď si tady upravuju různě ty dozvuky. Tady se nám říká, že stačí málo. Když ho vypnu, to je ten prostor, který já tady simuluju. Jo, jsem to vypnul. Tady stačí opravdu něco mezi 90% a 100%. Jo, tady slyšíte, jak tam přidávám ten prostor. Když si to namíchá, tak si tady do těch 90%. Jo, už to zní jak z linky. Tady stačí utáhnout ty basy, oni jsou tady napsaný basy, ale to je spíš, že nám to nebere ty odrazy od těch stěn, jo. Když to tady odevřu. Jo, už vidíme. Dáme si ten hned to má takový prostorový vněm, protože vlastně ty místnosti nám víc korigují s těma basama, s těma vejškama a ty odrazy od těch stěn, ty vejšky jsou spíš nepříjemný, proto já to dělám, že to tady řežu, jo, ty vejšky, ty odrazy. Teď jsem tam jenom trošku přidal a už jsou tam slyšet, jo. Když si nastavujeme to zpoždění té místnosti, kolik tam mám? 1%. Jo. Ještě stáhneme ten dozvuk. Teď to vypnu. Je takový suchý, že jo? Znovu pozapínám. Tady se říká, že simulace toho reproduktoru, tady stačí, teď si zvolit nějaký reproduktor, teď tam jako nastavím basovej, tak jenom vemu a uřízl to pásmo do těch třech, jo, tadyhle tu křivku, aby padala někde na 3 kHz. To ráno tam mluví basově a můžu tam pustit teď metálový zvuk a nebude tak nachřáplý, jo. Takže teď si tam nastavím zpátky ten kytarový. Tady si můžeme nastavovat ty basy nebo to pásmo, jak tam padá ta křivka. Tady se nám říká, že mám vlastně převodník toho citlivosti toho reproduktoru. Nahrávka přes mikrofon. Když dáte mikrofon, namíříte nějakých
7-8 cm od reproduktoru, přesně takhle vám bude znít, jo. Zní spíš jako hodně nabasovaný, jo. Je to takový, záleží taky na mikrofon, ještě to trošku stáhnu. Takhle vám to zní, jo. Takže proto já jsem tady udělal ten převodník toho vyzařování na ten kondenzátor, jo. Teď ho vypnu. Jo, ještě si tady můžeme trošku přidat na těch 3,1 kHz. To je reproduktorů, jo. Ještě bychom mohli vzít jeden tadyhle ten a uříznout někde kolem 40 Hz, jo. Ještě bychom to mohli tady uříznout, ale není potřeba zatím. Zase to zapnu. Já to mám ten lampovej, jo. Tady můžeme ještě si přidávat tu hodnotu v decibelech, to znamená, jak to mám nastavený, takže tady minus těch 300 až 200 můžu udělat až 20 decibel, jo. A nebo jenom citlivostí nějakých 6 nebo 4 decibel, jo. Pohraju přes ten lampové, jo. Tak, a tady teď jsem vám říkal, že si uděláme dozvuk té místnosti ještě, takže mi tam, teď tam mám 10, nějaký 42, já dávám kolem 80, 70, ty 40 je tak zpětná vazba, jo. Máme trošku delší místnost, tak ji zkrátíme. To začíná znít jak na chodbě, tak snížíme zase tadyhle tu zpětnou vazbu. Ještě snížíme, uděláme opravdu. To by bylo přijatelné. Je to taková klasická místnost. Zkusíme si tady přidat ještě zpětnou vazbu, že to začne rezonovat ty místnosti, když ten zesilovač moc okulíme, tak už je to nepříjemný. To mlátí od stěny, jo. Špatný. Ještě ubereme zpětnou vazbu. To trošku zní jak v místnosti. Můžeme si tady ubrat i to míchání. Ještě ubereme trošku tu místnost. Ještě tu zpětnou vazbu.
tady si trošku nasimulujeme ještě tu převod toho reproduktoru na ten mikrofon. Tady dáme zhruba půlku teď simulace té místnosti. Dáme si tam nějaký. Pak si dělám takový opravdu zvuk, ten se dělá kolem 100. Jo. Teď mi tady nefunguje jako delay, ale jako simulace prostoru, takže to nemůžu vám předvíct. Jo. Vrátím to zpátky, máme to hodně nakřáplý, ty vejšky. Když to vypnem, budem to mít nabasovaný hodně. Takže to nabírají ty kondenzátorové mikrofony. Dám tam těch 6 decibel. Takže takhle. Jo, teď má vypnutý ten prostor. Ještě tady můžeme si teď dát opravdu do zvuku. Asi tam dávám ten reverb, ten pružinovej. Samozřejmě můžeme tam dát klasický echo. Nějaký stakator. Takže to vypnu tady ty. Tak, teď tady vám zase ještě předvedu ten behinger, jak teda zní. Vidíte, že jakmile ho zapnu, teď zapnu ten lampáč. Jo. Behinger. Takže slyšíte bez nose gateu, teď si tam zapnu nose gate. Jo, bez toho nose gateu, když to dáme nose gate, ono to ještě tolik nešumí, aby nám to úplně neprznilo zvuk, jo. Teď si tam zapnu tu lampu a nemám potřebu noise gateu, jo. Takže takhle, teď si tam zapneme znovu ten radar, simulaci. Trošku udáme knedlík. Je ta lampa.
To je zase banger. Dá se na to ale jedině s tím Stingatem, jo. Tak zní docela dobře, no, ale bez gateu. Ještě trošku přitáhnem gate, už není kam přitáhnout. Jedině ubrat volume. Třeba tam zní i dobře ty tercie a ty primy vytažený. Protože většinou ty distorcie, ono to mají takový hrozně roztřepaný ty tercie, jo. Takže ho vypneme, zase tam dáme zpátky to, co jsem tam nastavil. Vypnu ten šumovou bránu. Takže asi takhle vážený, chtěl jsem jenom ukázat, jak jsem mluvil o tom, že ty transistorové nebo ty overdrive a distorciony na těch transistorových čipech, integrovaných obvodech, rekosně, normálně prostě brumí a šumí, jo, a nic s tím neuděláte. To samé se jedná i o emulaci aparátů počítačí, jo, protože to v podstatě by se dalo říct na stejným principu, jo. Takže lampa je lampa, transistor je transistor, jo. Takže asi tak, myslím si, že jsme toho natočili dost, aby to zase nenudilo. Takže vážený, doufám, že jste něco zvěděli, že jsem vám nějak s něčím pomohl, co si vybrat, nevybrat a jak si třeba v počítači nasobulovat kabinet, než byste kupovali třeba radar, jo, emulaci kabinetu nebo torpédo, nebo něco takového. Takže ať vám to hraje a někdy příště.